V polovině července 2020 začali pracovníci technických služeb Havířov opravovat chodník na Fimichové ulici. Krátce předtím postoupil stejnou plošnou opravu také protější chodník na Beethovenové ulici. Každý z nich je vlastně parkovací plochou pro vozidla se šikmým stáním a měří něco přes 100 metrů. Od vybourání původní dlažby až po konečné zhotovení dlažby nové trvalo pracovníkům technických služeb zhruba 2 až 3 týdny. Původní chodníky byly v dezolátním stavu, proto přikročil odbor komunálních služeb Havířovského magistrátu k jejich radikální plošné opravě. Kompletně od začátku až po konečné úpravy byla rekonstrukce prováděna vlastními silami, pracovníky a technickými prostředky technických služeb Havířov. Celkem se jednalo o investici ve výši 2 milionů korun. Každý z chodníků dostal nové podloží i povrch v hodnotě zhruba 1 milionu korun.